Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Civilizace 6 a z našeho let's playe za Aztéky. Rozhodl jsem se, že uděláme rázný krok, a to, že vyhlásíme válku Španělovi, nehledě na to, jaký přátelství má s Kongem. Protože jsem se tady tak rozlížel, přemýšlel a říkal jsem si, že ta situace je opravdu špatná pro nás. Ta naše říše je malá, nevyvinutá, máme poměrně jako neúplně ideální tady území a oproti jiným státům jsme fakt zaostalí. Jo, i nábožensky jsme třetí, což byl náš takový nějaký cíl, takže bychom měli asi... Brazilec předběhl Kongo. Takže bychom asi měli... začít... Aha, Kongo je úplně poslední, co se týče... A to je Domination, to není jako vojenských jednotek, ale taky nemá žádný vojenské jednotky. Takže bychom měli přemýšlet nad tím, že uděláme nějaký zásadní krok, řez, prostě buď to tak, buď to vyjde, nebo to nevyjde, že jo, samozřejmě logicky. A to nám aspoň otevře jakési nějaké další možnosti v rámci téhle hry, případně nám to umožní hru skončit a začít třeba jinou nebo jinou sérii. Tak, výborně. Všechno, co můžeme boostnout, tak boostneme. Toho moc ale nemáme. Máme dvě bombardy, jedna stojí 1100, to je drahý jako práce, co dělá inženýr, on staví silnice, pevnosti a letiště, což je zajímavý, protože to je podpůrná jednotka ze středověku a staví letiště, ok, nebo přistávací dráhu. Přemýšlím, co koupit. A úplně si nejsem jistý. Co máme? 1, 2, 3, 4 mušketýry. Dvě bombardy. A jedno rytíře. Mušketýrů máme dost. 1, 2, 3, 4. Přemýšlím nad rytířem, že bychom koupili. Tak. Dobře. Uvidíme. Tak, tady máme ještě mušketýra, který ho můžeme upgradenout. Tady můžeme upgradenout tohle a tohle. To zatím necháme, je to zbytečný upgradeovat. Vzhledem k tomu, že tady máme to, že... to není potřeba. A... OK. A že... Pokud by teda bylo potřeba, tak to upgradeujeme. Dobře. OK. To tady máme. Tak jo, tak jdem na to. Ne, tebe jsem nechtěl. S tebou by to bylo taky srandovní, ale s tebou to nepůjde. Pedro. A my to vyhlásíme za... teda to, že dostaneme takovýhle... Teď to skončí na tom, že já nemůžu vyhlásit, protože on nebude chtít, že jo. Si já srandu. Tady bych ti nabídl nějaký jako město, nebo... To chceš, co? To chceš.
10 zlaťáků na 30 kol. Co? 5? Ne, 6, ne, 7, ne, 8, ne, 9, jo. 270 zlaťáků. Proč ne? Sivír, nevím, nepíše ta hra vůbec, nepíše, co to znamená pro mě. Jestli teda jako jednotky budou mít menší třeba útoky, nebo jestli pak, když to obsadím, to bude blbý, to nevadí, prostě jdeme na to, hele. Jdeme na to, já se s tím nebudu to, samozřejmě jsme měli spíš vyhla... jsme měli spíš vyhlásit válku. What the hell is going on here? Co se tady, co se, počkej, co se tady děje, sakra? What the fuck? Z Texcoka kam? Tady evidentně nějaká vzpoura asi, se jim zbouřili raketomečíci. Stávka raketomečíků a město v plamenech. Ach jo, a do Amsterdamu, co získáme z Amsterdamu? 9 zlaťáků a upevníme víru. Nebo do tlakoplánu. Třídla, dva produkce, to je takový všechno tak jako trapný. Tenochtitlan, to je hlavní město, 9 kol, 6 kol, tlakoplán, ksokvíkso. Proč to nemůžu poslat do ksokvíksokloku, tam už asi posílám. Jo, tady už je, tamhle. Adam Buzumbi, Kongo. Tam nemůžu, tam už taky asi posílám, jo, tady. A do Banzanzundi, tam taky posílám. Dobře, tak to jsme úplně pěkně v háji, nemám kam poslat. Španělovi to posílat asi nebudu, že to je zbytečný. Do Plymouthu bychom to mohli poslat, ale to mi vyplní, to pojede přes něj tady. Tady přes něj to jede. Jo, čtyři zlata, jedna kultura, jedna víra a ještě mu tam dáme náboženství. To by nebylo špatný, ale... On by to chtěl nějakou produkci taky, aby ty města měly, že jo. Dáme to, podpoříme tady domácí produkci, tlakoplán, že jo, nazdár, bazár, tak. Tady na mě chceš jako útočit? Tady máš kanónem do loďky, díru ti tam udělám, potopíš se. Tak. ten od Lichtlundlach, ty pojedeš do sem. Ksoksíksáloksák. To je to lepší. Ale tohle je víc v háji, tohle město, takže musíš jít sem. Musíš jít sem. A vytvoříš tady novou cestu. Vytvoří zde novou cestu, bombarda zautočí, nezautočí, protože jsou tady kopce. Počkej, tak wakenem všechny, můžu hromadný wake up. A jak zautočíme, totiž. It is best to use caution when moving close to. It is best to be tady na mě může útočit, co? To je blbé. Jasně, já tam můžu hýbat s 10 dalšíma jednotkama, ale přesuň mě přes celou mapu, protože to teďka dává strašně velký smysl. Tohle jsem chtěl dát. Tak, protože my můžeme vybrat novej belief. Už jsem se na to podíval od minula. Tak, a co by to, co tady je? Tady toho je. Combat units gain plus 10 combat strength near foreign cities that follow this religion. A co znamená near cities? Jako jo, to je near, to je jako 5 políček. 10 políček od toho, nebo... Culture bomb...
plus jedna Envoy, Niche City State, plus jedna Culture, each campus, Commercial Hub District, City for Loving this Religion provides, plus jedna plus Gold, plus jedna Science a plus jedna Zlato za každý campus a Commercial Hub, který ve městě, nebo distriktu ve městě, kde následují tohle náboženství naše. To by nebylo špatný. Plus jedna věda za každých pět followerů tohle následovníků tohle náboženství u ostatních civilizací, tohle to samé, ale se zlatém za čtyři. Mně se líbí tohle, ale to fakt nevím, jako co znamená blízko, jako jestli pět políček. A ještě to je blízko cizích měst, ne našich měst, jo, cizích měst. To znamená Plymouth třeba, kdybychom utočili asi tady takhle, tak to asi jo. A nebo když když přeměníme město cizí civilizace na naše náboženství a pak na něj zautočíme, tak to asi taky. to je svinský, no. Škoda, že tam nemůžu jako vyvolat nějakou spouru, že tam vlastně dám svoje náboženství a nemůžu nějakým způsobem třeba toho využít ve smyslu snížíme vám amenities, nebo vznikne spoura, nebo něco takového. City start with this religion in place founded by a player with ten apparat. Religious spread is precious boosted. Hele, mně se líbí tohle. Tak. My jsou strašně silní ty konkvistadoři, to prostě nepochopím. Dá se třeba tímhle jako nějak, nedá co. Furt hází na toho pitomýho. A já vím, že mi to přehodilo, teď si to uvědomuji, že mi to přehodilo na toho skauta, protože všichni tyhle byli uspaný, no, tak jako to zase chápu, ale to zase jako jo, ale i tak. To není jenom případ teďka tohohle. Tady máme Parchanta Inquisitora. Perličky. Dobře. Produkci. Musíme produkovat vojenské jednotky pravděpodobně. By to chtělo. Chtěl by taky obchodníka, ale to asi jako úplně nepůjde. 22 kol za tohle. To bude těžký. Hlavně nesmíme přijít o mušketýry. To nesmíme přijít, protože my nemáme dva nightry. Přemýšlím, jestli je prohodit. Ale asi ne, protože fakt nesmíme přijít po mušketýry. Po tyhle můžeme přijít, můžeme znovu postavit. A misionáře novýho zde máme. Asi nemá moc cenu udráždit tady hada náboženstvím v rámci našeho teďka spojenectví. Jako Kongo sice má, jakože... A tady má ještě to. To je Kongo. Ne? Jak je to žlutou barvu, tak... Dobře, no tak pojedeme sem, ale... Vezmeme to tudy a vezmeme to přes Amsterdam. Tak, a... Tam rozšíříme zase naše náboženství. OK. Něco se mi postaví brzo. Tempo, 3 kola shipyard, 4 kola, OK, 8 kol. Dobře, uvidíme, co se stane. Uvidíme, o kolik přijdeme jednotek. Hele, promotion. My bychom teoreticky mohli... Co to... Ale prosím tebe, jako ty, jako kdybys ty neutočil. To je prostě spoura brutální.
Hele, to je můj špion, nestřílej mi na špiona. Blbče. Tady jezdí rytíři s dřevcema a mušketíři a tady po sobě střílí kulometal. Hele, prosím tě, my vojáci jenom jako jdou kolem. Jo, to zase jako nehroď to, Viktorko, jo, nehroď to, prosím tě. Co to je kopec nebo hills? To se pohneme, už nemůžeme nic dělat, co? Ale můžeme pálit. Pal. Prázdno. Prostě, ne, tam je ten kopec blbej. A Můžeme zabít. Tady můžeme vyplenit, ale ne, možná nemůžeme, protože tam se pohneme a jsme v háji. Uděláme takhle. Ještě osej mi cestou zpátky. Tak nic. Jasně, naskrátka. Ale víte co? Jdi spinkat. Nebavíš mě. Oh, double kill. Ty bláho. Takový double kill. Si ty range attack. Prásk. Ale hlavně nezasáhněte naše rybářský čluny, jo? To by tady tlakopán byl bez jídla. Kam s tebou? Kam s váma, hoši? S tebou tady musím zůstat, ale víš, to je ten problém. A s tebou se můžu pohnout semhle. S tebou se mohu pohnout nikam. S tebou musím zůstat. Dobře. S misionářem se můžeme hýbat. Můžeme hýbat. Dostaneme zase minus amenities. Máme tady, mám já tady holisite nebo něco takového? Nemám tady holisite. Já tady potřebuji postavit holisite. Můžu tady postavit holisite? Mám holisite do prkínka. Kde je holisite? Tady je holisite. Mám tam temple. Já už tam nemůžu si nic postavit. Dobře jsem koukal, že vlastně všechny šrajny a holisite, že to mám v tom náboženství, já jsem si to, jsem na to úplně samozřejmě zase zapomněl, všechny shrines a temples mi přidávají plus jeden housing, tak jsem si říkal, že tím vyřeším svoji tady krizi developerskou, ale asi ne, už to mám všude postavený. Co je tohle z toho, Skytia, tady obchodnický, hele, počkej, tady máme střelce. Necháme to být zatím. Tady ale nemáme temple. Nemáme, to je tohle. On to je zasněžený. Ajajaj. Tak jo, tak asi další kolo, no. Uvidíme, co. Ne, tohle musíme stáhnout okamžitě. Kanon, ještě mají kanon naštěstí. Myslím, že naše bombardy si to podají. Hele, ale tohle mu vyplníme tady, teda pokud to půjde na amsterdamském území, to fakt nevím. Kdo ještě hraje? Kongo si tady střílí. Kaspoura. Whatever is contrary to nature. Takže, plus jedna amenities, jasně, to beru, discount, upgrade units, to beru, to potřebuju. Tak, tohle, jo, hele, já asi nic. Plus jedna amenities se dvěma, alespoň special districtama. Hezký, to je hezký, to bych jako úplně klidně dal, ale... To, já si zase nechci rozloučit s tím, co mám už, jo. Čtyři kombat síla, když nenáboženské jednotky bojují s civilizací, která, jo, to se mi líbí, to bereme. Hele, já jsem tady v pohodě. Já tady nic měnit nepotřebuju.
Já jsem potřeboval co naš. Nevím, ale tohle bych potřeboval. Declare war using casus belli, no. Dobrý. Tak, s tebou, kamarádičku můj, zlatej, milej. Prostě nemůžou prohodit, oba můžou až tam. Běž sem, prosím tě, tak. A vyleč se. Tak, s váma chci pal. Ráz go, za kolik? No to je slušný, ale to není špatný vůbec. Tak. A ty se mi čeče asi posuň semhlec. Tím se tady vyleč. Ty se mi posuň semhlec. Bych se posunul semhlec, ale on na mě zautočí, to je ten problém. A můžeme to tam vyplenit, to přežijeme. To jedno kolo. Snad. Ty musíš přežít nějak. Čeče, tak a sem potřebujeme zajet. Mbamba, Dombamby, tak. Kolik? Tři kola, jedno kolo, dvě kola. Jedna, dvě, tři. Jasně, to by mě nemělo nějak extra ublížit, jasný. Teďka už jenom tak dva, tři zásahy z těch bombard a... No, tři spíš, tři, čtyři. A budeme v cajku. Já nevím, nechápu ty jednotky, tady my spolu musí mít smlouvu. Pal. Jo, počkej, to bude takhle málo, jo, no to je teda hezký. Tak, pilidžní to. Pilidžujte to! Všechno to pilidžujte. Já nemůžu na cizím území, no. To jsem si myslel, že to asi bude blbost. Ajajaj, na cizím území. Tak jo, tak to nejde, no. Tak nic, tak dáme pryč. A s tebou ale zůstaneme. S tebou se pak přesuneme jinam. Co s tebou? Zůstaň. Jak seš? Tady mám jedno kolo. Jop, kamarádičkové moji, co tady? Karavelu? Ale tam přidali, tam udělali patch, oni udělali náhodou patch, protože tam je minus teďka, jedna gold, maintenance, údržba. Bylo vždycky jenom jako jedna gold, takže to stojí jedna gold, teď jako minus jedna gold, takže vám to odečte, aby to jako asi bylo úplně jasný všem. Nevím, hele. Jsme na tom 7-9 housing. Nemůžu něco tady. Nový district můžu, no. Najdáme tradera. Ten tady normálně furt kličkuje, až dokličkoval. Zásah potopeno. Ty kamaráde, chtěl jsi se léčit náhodou? Nebo to se léčíš takhle pomalu? Co kdybychom to udělali takhle? Tohle ne to. Jo, počkej, tomu taky nezvyšuje mu to náhodou? Jo, to ho léč. A proč jsem měl za to, že upgrade ho léčí? Ono to naopak, upgrade ho neléčí a povýšení ho léčí. Jasně. Člověk to zase nějakou dobu nehraje a má v tom hnedka bordel. Dobře. A jdeme na to. Jo, cože co?
Ne tam, sem, vole. Misionářskej, panáku. Koníček, utíkej koníčku, do Anglie. Pojedeš dostihy pak. Au. Jen si střílej, nás to nebolí. Španělsko traduje s Kongem, Anglie traduje se Španělskem, Řecko předpolá jako jinou vládu a Kongo je v Atomic Era. Ale první great person za bůhví jakou dobu. To je někde tady, že jo, jasně. My můžeme transfernout do jiného city. Dáme semlec. Už má ten, už má dodávku. Samorituri. Tak jo, s tebou, hele čeče. Perto do nich. Ty jsi netrefil nebo co? Trefil, ale... Tak, pobíte je. A vy přejdete teďka tam. Co? Tak nic, to se velice povedlo. Sebou by to mělo pak jít sem, ale pak to ne. Choose production. Market. Bychom mohli dát market, že jo? Co třeba market? Jo, tady mi stačí jeden niter, protože něco mám postavenýho v tomhle. Že jo? Já myslím, že jo. Myslím, že to tak dokonce je. OK, a co postavíme ale? Postavíme vojenskou jednotku, nebo podpoříme prachy. Prachu máme... Hele, víte co? Podpoříme prachy. A... Koupíme mušketýra za víru a... Za prachy koupíme... Já jsem mohl koupit market za prachy a stavět něco jiného, že jo? Koupíme market za prachy a... Koupíme market za prachy. Postavíme tady co bychom postavili. To je naprd asi docela. Další bombardu postavíme. Tím pádem ale tady postavíme za prachy. Tak. Borně, to by šlo. To není úplně blbý. Tak jo. Jo, s tebou se musím nějak hýbnout, co? Odplata. Ne. Správně, jak odpadají ty vojáci tam. Španělsko obchoduje s Anglií. Jak všichni ještě obchodují nakonec se Španělskem? Expanding. Nový settlement, jo? What the fuck, kam to dali? Oh, Kongo začíná útok na Anglii. A my jsme přestali být Suzerianem? Jo, my jsme přestali být Suzerianem. Ty šmejdi. Amsterdame, ty parchante jeden. Frederik Barbosa. Děláš si srandu? Dělá si ta hra země srandu? Němci jsou... Jejich podstata je, že nesnáší městský státy. A že vždycky, když se někdo s nějakým státem paktuje, tak... Oni vás za to nenávidějí, ten Frederik. A vy právě, a když naopak ničíte ty městské státy, tak vás má Německo rádo. A tady je Suzerianem městského státu. Wow. OK. Uh.
70 zlatáků, to je pěkně chudá teda obchodní cesta. Tak. Pal. Tam to můžeme taky vyplenit. Otázka, jestli to plenit, když to bude naše. Proč ne, vyplníme to všechno, pak to znovu postavíme. S tebou kam, kamaráde, jsem asi... S tebou asi sem, už mě nebaví, jak to by střílej. Her generál pojede sem. Co on dělá? Passive ability, plus jedna... Combat strength... Jo, všem moderním a jednotkám a z Atomic Airy. Tak to přesně... to přesně nemáme. Tak jo, tak to je super, to jsem potřeboval. Oh, prkínka. Když postavil tu karavelu. Co dělají tohle z toho? Každý kolo zlato. A nějaký ty bodíky do těch. Do těch budov. Do těch velkých osobností. My máme frigatu a my potřebujeme karavelu, že jo, na tohle z toho. Aha, tak nic. Tak já myslím, že máme karavelu, tak my máme frigatu, tak na to peču. Na to peču, kamaráde, tohle banku postavíme, tak. Ty, prosím tě, skip. Ty, prosím tebe. Tady asi zůstaň, čeče. Ne, ty se pohní. Už takhle debilně teda, to nevím, ale... Proč ne? Tam to takhle, s tím se stejně pohnu pryč. A tohle dáme města, dám takový, takovou rošádu tam uděláme. No. Co zás? Je ten už došel, to je krásný. Tak, kolik je tady, jak je to tady? To by nešlo takhle, ale Zerismus je prostě lepší, jo, já vám ukážu, jak je na tom, co na všechno nabízíme, co máme v letáčcích a... Amsterdam a Filip uzavřeli mír a Amsterdam a Preslav uzavřeli mír, OK. Co je tohle? Nevím, to teďka zmizelo. Brazil, electricity, report Congo. The key words of violent economics are urbanization, industrialization, centralization, efficiency, quantity, speed. No, díky Sean Nebíne, že jsi nám to všechno pověděl. My jsme ukradli... The key words of violent economics are... Rocketry jsme ukradli, no ty krásný. Our city. To možná budeme mít ještě rakety, čeče. To ještě vynalezneme rakety dřív než všichni, ne? On už má vynalezený asi, ale... Co je tohle? Oxfordská univerzita. Tuž nějakou tu Oxfordskou univerzitu bychom si tam mohli postavit. Rocketry, to je až tady. Tohle to je ještě daleko, hele, čeči. To ještě jako máme asi co dělat plně, tak nějak. Tady máme všechno, tak musíme jít postupně. Neighborhoods. My můžeme stavět Neighborhoods? Od kdy můžeme stavět Neighborhoods? What the fuck? Kdy můžeme stavět Neighborhoods? Tady? Ne. What? Tady není? Medic. Tak logicky, když to musím mít na boostnutí, tak to musí být předtím, že jo? Říkaj, že to je tady. Blbost. To je tady někde. Neighborhoods. A nebo to tady není vůbec. A jenom se to odemkne v rámci nějakého pokroku.
Já jsem to nepostavím, tohle se určitě vyzkoumáme, ale já můžu stavit neighborhoods. To se dozvíme až to, až budu někde něco stavit, ale... Hele, prásk, prásk. A že by jsme to zvládli, to zvládnem. Všechny tam postřílejte, Madrid je náš, juhu. Jurika, výborně. Jasně, necháme si město, výborně. Je to naše. Opravíme granady, tak. Jo, počkej, já jsem se chtěl podívat. Vlastně nemusím, až budu něco stavit, já se můžu podívat kdykoliv. Tady třeba můžeme se podívat, tady bude určitě volný distrikt. Nemáme neighborhood, what the fuck, kde je neighborhood? A není tady, není tady. To byl post, co by tady dělal? Bolšoj. Bolšoj teatr. To je moderní éra, to musí být i industriální. To vznikaly tyhle ty věci. Zoo, Hermitage, Antique Site, to někdy v tomhle období. Tady neighborhood, urbanization, jasně. OK, tak jsme na správné cestě. Musíme ještě nationalism, což potřebujeme vyhlásit válku pomocí casus belli, což se asi nikdy nestane teďka. A pak potřebujeme mít město aspoň na 15 populace. My jsme napřed s vědou a v pozadu v tomhle. To je taky hezký. Dobře, tak my jsme dobili Madrid konečně. Kongo nijak nereagovalo. Kongo vede válku s Angličanama. Brazilec, hele, čeče, jsi mi nepomohl vůbec, nevadí, ale kamaráde můj, ušatej, kníratej, co bys říkal na válku proti Viktorce? Co bys říkal na válku proti Viktorce? Hele, Domination Victory, my vedeme, to je krásný, tak zase vyhraju na Domination, kdybych teda měl vyhrát, tak asi vyhraju na Domination. Kde jsi, ty jsi tady, Viktorka. Dobře, my jsme zajmuli jedno kapitol, jasně, tak proto vedeme, tak to je fajn. A Pedro, jo, počkej, ty už nejsiš kamarád. Friendship. Výborně. Aliance. Jasně. Díky. Tak. Ještě to nějaký dlouhý ta epizoda. Jak jsi na tom s Viktorkou? Bledě, co? Jaký ty máš vztahy s Viktorkou? Špatný taky, nic moc, co? No tak jo, hele, co kdybychom si jako tak nějak řekli, že... McDeal. Jo, my ještě nemůžeme vyhlásit další válku takhle, tímhle způsobem. OK, dobře. Ha, my můžeme společnou válku vyhlásit s frakcí jenom jednou. No, tak dobře, tak to mi kazí plány, no, tak nic. Tak budeme brzdit zase asi, ale... Budeme brzdit, nebudeme to přehánět. Nebudeme to přehánět, ani s časem, to už jsem přehnal. 38 minut zase, to je masakr. Tady má město ještě. Co musíme dobít Španělovi? Zaragozu, Valladolid a Bilbao. Bilbao je španělský, není španělský asi, já myslím, že portugalský, no tak nic. Španělský. Jak to uděláme ale, to by mě zajímalo, my musíme přes Amsterdam na sever, že jo. Dobijeme Amsterdam? Nevím, uvidíme, ustálíme zatím tady tohle, to, co máme a uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Pro dnešek je to ale všechno, já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry, ne, Total War, Civilization 6 a z našeho let's play za Aztéky, všude máme minus amenities, všude máme minus amenities, to je tak hrozný tahle říše, nikdo se nebaví, všichni se nudějí.
Nechci velblouda, chci kliknout na město. Tak, no, minus amenities, minus housing, minus amenities, všechno všude, minus. No nic, no nic, no. Tak my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.